napovídá společným jmenovatelem je... Chlupka! Co prosím? No, říká se Chlup sedm věří. On nás bude asi nějaká moderní pohárka. Co je si bude se vidět? Nebude to nějaká živá chlupka? Jako to na kuši množká v množitoru. A proč vlastně jde ten mrazíka? Ta svoj sranda, ne? A vyhrála jsi něco tak pro odpověď. Podívejte se, tady nejste v žádné soutěži. Tak nám láskavě přestaňte narušovat představení. Jak název napovídá, společným jmenovatelem je Kohout. Jako máte na Kohouta říce? No právě. Snad se raději podíváme na tu chalupu, ne? Na tu pohádku, ne? Byli jednou tři tovaryši, kteří se nahoru sešli v cizině a tak z nich stesk po milované vlasti udělal dobré kamarády. Ty starší dva byli podláši a pocházeli z jedné vesnice. Ten nejmladší Bernard byl trumuláš. Tak vám řeknu, kamarádi, že už tu pracujeme spoustu let a nějak se mi začíná stýskat po hlavě. Já jsem na tom úplně světelým. Jsem ze vysoké měšťanské domy smůlu ani nezahledný. A jak vypadá ale z čeho skoro takový. Co ty, Bernarde? Ani nevíte, jak vám závidím, že se máte kam vrátit. Mí rodiči již zemřeli a již žádný domov nemám. Tak pojď s námi. Naši vesmu si najít domů v dali svým mistrům spánek, zbalili si slunaky a vandrovali domů. Vráceli se ven i noci. A protože jim byla každá koruna, co si v cizině vydělali, pěkně drahá a k tomu bylo léto, nechávali hostince bez počítačů a docelali rady jim bez počítačů. Jojo, není nad spánek na čerstvém vzduchu. Co, kamarádi? Taky si myslím, usínání při počítání hvězdiček je nádhera. No, ale zdá se mi, že jich dneska moc nenapočítá. Blíží se bouřka, pojďme se raději někam schovat. Uf, se promoklý skrz naskrz. Tak si rozděláme oheň a pořádně se osušíme. Bernard, máš první. Tak ne, aby ti to zasu. Oheň dohořívá do rána daleko. Nic na plat, musí jít sehnat nějaké suché kousky. To je hezké, já jsem se snad ztratil. To nebudou mít kamarádi radost. Oheň už určitě zhas. Hele, tam je nějaké svědýko, že by se oheň přece jen rozhořel? Lovecký zámoček. Haló? Je to někdo? Haló? Je nikdo. Tak asi nebude vadit, když se nepřečkám nic. Kikiriki! To už je ráno? No, pohodí večínka by nebyla k zamrzení. Kde nic? Tu nic. Asi se mi to jen zdálo. Nikdy nic. Musím teďka pořádně poslouchat. Kikiriki! Ha! Odstůl tě kohoutku schovali. Z čerstvé pečinky budou mít kamarádi dnes. Počkej, nezabíjej mě. Stejně by se sám nedražil na tož s kamarády. Vyškodni mi raději jedno zlaté ocasní péno. S ním si opatříš cokoliv, co si budeš přát. Stačí, když to tímto brkem napíšeš, ale jedno měj na paměti. Nesmíš to nikdy nikomu říct. Tak to teda zkoušíme. Přeji si, aby tady byla láhev vína a kus pečeně k tomu. První pohádky. Zase někomu naletěl. To
Proči nás neprobudil na stráži a jak Bobka si ulovil snídaní. Ale spali jste tak dobře, že jsem vás nechal. Ale nechte těch řečí, pojďte se raději najíst. Abychom se zase vydali na cestu. Hodinou jsme byli na míle daleko, ale na puntíček stejná, jako je naše vesnička, nemůže být žádná jiná. Ne, to opravdu nemůže. Co vidí čtyři oči, to musí být pravda. Do nás se místě přičarovala nějaká dobrá víla. Tady už zůstaneme po všechny časy. A co ty, Bernarde, jak to zamýšlíš? Zůstaneš tu s námi a odeře s jílou? Ale raději své štěstí vyzkouším ještě někde jinde. Mějte se dobře, kamarádi. Mládenče, asi hodně zdaleka, když nevíš, že naše princezna chudá již mnoho let a nikdo jí nedokáže pomoci. Chudá, tak mladá musí zemřít bez pomoci. Mnoho dobrého učitelů se o to pokoušelo, ale žádný neuspěl. Tak já to taky zkusím. Jsi snad doktor, mládenče? Náš pan král již žádnému léčiteli nevěří a bude velice těžké jim přimět, aby tě vyslyšel a přijal. Kuráž mám na rozdávání a on víc se nenechá. Seří je mnohem lépe po tvé medicíně. A pane králi, mám i pro ní další recepis. Potom ji bude dozajistě ještě lépe. No. Otče, už je mi mnohem lépe. Přijde i zítra ten mladý lékař? Doufejme, že ano. A úplně tě uzdraví. Dobrý den, princezno. Mám pro vás třetí lék. Děkuji. A s princeznou po vypití třetího léku úplně uzdraví. Výborně, mládenče. Moji dceru si uzdravil. Jakou si žádáš odměnu? Měřici zlata? Ale pane králi, nechte si své zlato. Jsem rád, že jsem mohl pomoci. Vezmi si na pomátku alespoň můj prsten. Měřit si... Vidíte, kolegyně, zde máme klasický modus operandi. Prsten darovaný z lásky bude dát v pohádce určitě nějakou důležitou roli. Určitě bude sloužit jako znamenko, za kterého princezna pozná svého zvoleného.
vidím, že nejste v tomto směru nováčka. Přesně tak. To nebude. Tato zmínka o prstenu je jediná. Další nic. Vůbec nic. Však sama uvidíte. Sledujte dál. Nic. Zbavím, pane králi. Otče, už jsem... Zase jsem zdravá, jsem mladá a života plná. Chci umřít sama, chci se vdát. No tvé přání mě těší, moje milované dítě. Řekni mi, koho bys přála za muže a máš ho mít. Nechci nikoho jiného, než toho doktora, co mě vyléčil. Cože? Toho trhána? Inu, dobrá, ale jen proto, že je to tvoje přání. Snad ho naši poslové ještě dostihnou. Doufám, že ne. Po krátkém čase jej opravdu našli a přivedli na královský šlub. I tam ho král zaslíbil své dceři a brzy slavil svatbu. Aby mohl žít jako princ, přál si vrnat nesmírné poklady a nechal si postavit nádherný zámek s obrovským parkem. Podivné, čemu mám sláma zbod a najednou takové bohatství. No, zdání klame. A jsme zase u toho. Zkuste udržet myšlenku. Hned se to dostane. Schválně tedy tady za tento. Thank you.
asi opravdu nejlepší výprava. Se mě na obzoru. Do práce, Katrolina, připravte se na přistání. Snad už se konečně dostanu z tohohle vězení. Od trhnutí paluby už necítím ruce a nohy. Necítím zase šuc. Co se tady do Brčic klackuješ? Dej pozor, ať si to s tím házením přes palubu ještě nerozmyslím. Přistáváme. Vy v pomaleči, to už jste zase byli všichni rok. Stálejte, seberte zboží na poli a rychle na břeh. Je zdravý a silný za tady každou práci. No, zdá se mi trochu pohublý a také je špinavý. Nevím, nevím. Když ho nakrmíte a umyjete, něco neuvidíte. Tedy dobrá. Ale madam, víc nestála jeho strava a ošacení. Taky bych mohla zavolat městské stráže a nedostanete vůbec, vůbec nic. Bylo mi potěšením s vámi operovat. Jdeme. Jež tamhle do kuchyně a ti dají něco k jídlu, ale nejdřív se tady u studny pořádně umí. Jen proto, abych tě mohl mít pěkně pod zámkem. Stráže, uvrhněte
tedy jdu našeho žáře, kam za celý rok nepřijde slunce ani měsíc. Už nikdy nespatřím zlatou záři slunce a už nikdy nebudu spát pod hvězdnou oblohou. Ale co to? Krásné vánoční svátky a hodně štěstí do nového roku.